OK, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Momentálně jsem na Betanu, kde jsem dohromady ulovil 5 bonusů, jenom v knížkových hrách, no a dneska si je všechny společně otevřeme. Asi to nebudu dál zbytečně zdržovat a jdeme rovnou na to. První bonus, dámy a pánové, je ve hře Book of Secrets 6, takže jdeme na to. Máme teda 10 volných zatočení, každé této hře se nám nejdřív bude losovat symbol, náš bonusový symbol, který se nám pak bude expandovat na válcích. Bonusy mě stály ulovit dohromady nějakých 5000 zhruba, takže to vychází 1000 korun na jeden. No a jsem zvědavej, kolik se nám dneska z bonusů vrátí. Jdeme na to. Máme kvéčka, což je takovej průměrný symbol. Není ani tak špatný, ani tak dobrý. Taková zlatá střední cesta. Takže hádám, že by nám mohl padnout alespoň jednou, třeba pětkrát. Případně do fullscreenu to by bylo úplně epický a úplně krásný, úžasný. Tak se necháme překvapit. Zatím teda 260 korun, já doufám, že nám alespoň takový 5 kilo tady týpek nasolí. OK. Jenom čistě za ty káčka, ty vole, jsme vyhráli víc než teďka za ty kvéčka, docela vtipný, ale respektuju. No, hezké, dámy a pánové, máme 5 válců kvéček, hezký ty vole, 5 kilčo, tak tu jsme téměř na svých, pohoda. 4. To by mohly být takový 200, 150 korun, něco takového. Easy, 130. No a na tomhle bonusu už jsme jakoby v profitu neskutečných 5 korun. Samozřejmě lepší než mě. Oh, oh, yes! Yes! Dámy a pánové, omlouvám se, že jsem vám ujebal uši, ale máme tady full screen. Oh damn, 2500, neskutečné. No a myslím si, že tenhle ten bonus opening a bonus hunt už nemůžu být mínusu. Takže krása, první bonus a hnedka takováhle střela, ty vole, úžasný. Každopádně my pokračujeme dál. Dalším bonusem, dámy a pánové, je bonus ve hře Book of Secrets. Prácha Book of Secrets 6. Takže uvidíme, kolik vyhráme tady, jaký symbol se nám zde vylosuje. Poprosil bych nějaký. Ježiši, zase. Tady borečka, na druhou stranu minule nám docela osvědčila a to kolik nám dala? Asi 2,5 kámo, litr je doma. Reálně, co se děje v poslední době? Hej, moje štěstí, nezná hranic, krása. Jako moc pěkná, takhle na první spin mít 1000 korun, už můžete být vlastně v klidu úplně, že jo, protože máte jakoby hodnotu bonusu zaplacenou. Dalo by se tak říct. Tak pojď, doufám, že to nebylo všechno. Hele, každý spin, mít dvě borečky, mít tady dvě indiánky Joneskyně, tak já jsem v pohodě, spokojený. Ještě dvě, nebo tři, co? Nechcete padnout? Pěkný, díky, další kilo. To se samozřejmě hodí, to já neodmítám. Okay, poslední dva spiny. A poslední točka. Nevadí. Celková výhra teda 1300 korun. Opět je tam nějaký malý profit. A dal bys říct, že jsme na dnešním bonus huntu už téměř na svých korunách, takže pohoda, my jdeme dál. Dalším bonusem je, dámy a pánové, bonus ve hře Book of Dead. Tentokrát se přemístíme na Play and Go ze Synotu, takže pojď tady. Káčka, dá se. Opět takovej, je to normální symbol, ale není tak třeba špatný jako desítky nebo ječka. Káčka už jsou takovej lepší, horší symbol, za 4 uvidíme, kolik to bude. Podle mě minimálně takový 5 kilo bychom vyhrát mohli, tak ukáž. Schválně. Asi jo. OK, necelý 5 kilčo, pohoda, to se dá. Jako tady mi ten bonus padnul fakt mega rychle, což jsem se i divil. Zas na druhou stranu, na Play and Go hrách ty bonusy padají jako docela dost často. Pokud bych to měl srovnat třeba se Synotem, ty vole, tak klidně dvakrát častěji. Samozřejmě záleží, jaké máte štěstí. Pojď ještě jedno káčko, prosím, do fullscreenu. Proč? Kámo, škoda. O jedno tam projelo, takže nemáme ani páté káčko a ani třetí bonusový symbol. Každopádně nevadí, další 4, 500 se hodí. A máme tady další litr, další 100 násobek a další profit na bonusu. Tak pojď ještě minimálně 3 jednou. No, hezký. Hodně pěkný, paráda, spokojenost. A jdeme do posledního spinu. Takže pojď do mě.
OK, bohužel nebyl výherní. Každopádně 1070 Kč výhra, to je hodně pěkné a za mě určitě krásná výhra. My, dámy a pánové, pokračujeme dál. Tak, předposledním bonusem je bonus ve hře Legacy of Dead, kde se nám opět vylosovali káčka. Už jenom teďka jsme 900 Kč v plusu a tu máme před sebou ještě dva bonusy, takže teďka ten náš profit a plus můžeme jenom a jenom zvětšovat, tak doufám, že ještě něco vyhráme a že to nebylo všechno. Jinak, dámy a pánové, ještě jednou vás poprosím o to, abyste tady dali ten like, případně odběr, pokud to ještě nemáte. Díky moc, byli byste skvělí, kdybychom tady naházeli takových 100-150 lajků. Já vím, že vás tyhle videa baví, mě taky. To je rakety, tak mi prosím, ukažte tu laskavost tím, že stiskněte to tlačítko lajku, reálně, zabere vám to 3 sekundy a mě to hnedka zlepší den a náladu. Díky moc. Tak poslední spin, retrick, bohužel. Ani retrick, ani pořádná výhra z toho není. 210 korun, hele, na jednu stranu přijít to muselo, takže respektuju, 210 korun výhra tedy. A my jdeme na poslední bonus, který je ve hře Mirror Shield. Takže jo, jdeme na to. Ječka, je zas takovej docela chabej symbol, ale v pohodě. Doufám, že na druhou stranu alespoň bude padat často. Tak ukáž. Nebo nějaký retrick by to chtělo, ty jo. Třečka, to bude takových 80 korun. Aha, tak to jsem asi hodně přecenil. Wow! Každopádně jako tohle bude takové lítě možná 500 korun. Dámy a pánové, dalších 100x, další 100 násobek a další liter doma. Reálně, co se děje, absolutně tady nestíhám chápat, kámo. Mega úspěšný bonus opening. Krása, už tady máme profit 1000 korun a dovolu si říct, že ještě takové minimálně 5 kilo vyhrajeme, takže úžasný. Pojď, udělej to ještě jednou. Normálně já si ty knížkový hry ještě oblíbím, hej, nakonec. No nedělej, tomu bych normálně nevěřil, tyjo. Jako na začátku jsem s ním měl takové zkušenosti, že když už mi tam ten bonus padnul, tak stejně toho nic moc nebylo a teďka v posledních dobách, když tam padne bonus, tak to fakt stojí za to a je z toho vždycky minimálně třeba litr. Je hodně pěkný a samozřejmě mi to udělá po každý radost. Každopádně, dámy a pánové, my končíme na 7500, což je teda neskutečná kámo bomba. Je tam celkový profit asi 2500 korun ze všech 5 bonusů, takže tenhle ten bonus opening byl za mě úžasný, profitovej a prostě skvělej. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude konec dnešního videa. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, pokud tady zanecháte like, případně odběr, pokud ho ještě nemáte. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím se mějte krásně a čau čau.